Tak přiznám se, že sama za sebe nejsem odborník v této oblasti, není to šálek mé kávy, navíc nejsem aktivní řidič, ale snažím se porozumět tomu, co připravují moji kolegové. Tak jak to vnímám, tak určitě Hradec Králové musí jít s dobou, chceme být moderním městem a zapojit všechny možné a aktuální výdobytky techniky, které by nám mohly zpříjemnit vůbec dění v Hradci Králové a zvýšit bezpečnost dopravy a zkvalitnit průchod, průjezd městem, který víme všichni dobře, v jakém je stavu, je docela katastrofální, zejména v ranních a odpoledních hodinách. Takže očekávám od toho systému, že se třeba zrychlí městská hromadní doprava, kterou často cestují, že se zprůchodní a jednotlivé ty hlavní silnice a trasy, že řidiči dopředu budou moct zjistit, kde je uzavírka nebo nějaké omezení dopravní a budou moct nasměřovat lépe svoji cestu. Ale musím říct, že jak to vnímám, tak je velice důležité, že ten systém nebude samospásný, ale že je potřeba na to a souběžně s tím vlastně budovat a opravovat ty silnice. Čeká nás ta dlouho křižovatka Mileta nebo budování severní a jižní tangenty, takže pokud to nepůjde v dostatečném časovém součinnosti, tak nás to nezachrání, takže musíme to koordinovat obojí. Je to několik aspektů. My jednak máme velmi staré řadiče na základních křižovatkách Hradci Králové, zejména na vnějším Gočárově okruhu, takže už jenom výměna jejich představuje několik milionů korun, ve které bychom si mohli dotačně pomoci. A také potom provázanost toho systému na parkovací místa, na rychlost odparkování, na spojení, na případná odkládací parkoviště, na propojení s pardubickou aglomerací, by mohla řidiče lépe informovat o tom, kudy, jak mají jet a kde mají zaparkovat. To všechno by se mělo ještě navíc snoubit s městskou hromadnou dopravou a s příměstskou dopravou, jak vlakovou, tak autobusovou, tak aby ti lidé mohli využívat jednotného systému odbavování a jízdenek, případně karet s největší pravděpodobností. A celkově to všechno k tomu, abychom se do budoucna snažili co nejvíc sklidnit tu dopravu individuální automobilovou a nenásilným způsobem, to znamená ne nařízeními, ale zákazy, ale lepší nabídkou upřednostnit tu dopravu hromadnou a individuální pěší a cyklistickou třeba. Tak je potřeba si říct, že na tuto otázku by nám měla odpovědět studie proveditelnosti, která se, předpokládám, na dnešním zastupitelstvu schválí. My jsme samozřejmě na klubu o tom diskutovali a některé situace v jiných městech, asi ne v České republice, ale v zahraničí, ukazují, že inteligentní dopravní systém může zlepšit dopravu ve městě v tom smyslu, že může existovat jakási přednost, jakási zelená vlna pro autobusy městské dopravy nebo trolejbusy městské dopravy. Může být zjednodušený systém řízení křižovatek se světelnou signalizací a tak podobně a tak podobně. Já osobně si myslím, už kvůli tomu, že se jedná o nosný projekt v rámci integrované územní investice, že bychom tu studii provést měli. Rozhodně bychom ten projekt financovat mohli, ale to, co nás bude zajímat a to, co si myslím, že by zajímat každého zastupitele mělo, budou budoucí očekávané provozní náklady a zejména jakýsi repas celé té techniky třeba po 5, po 10 letech a to jsou otázky, které si určitě budeme při schvalování a před schvalováním pokládat. Zadání této studie je příliš rozsáhlé a tudíž i velice finančně nákladné. Jsme zdrženliví, považujeme za rozhodující pomoc hradecké dopravě, především vymístění transitní dopravy a dobudování kapacitních komunikací, které odvedou dopravu z centra města. Inteligentní dopravní systém je jeden z nejdůležitějších projektů ITI, tedy dalšího dotačního období, kde se Hradec Králové účastní spolu s Pardubicemi. Je to velmi důležité jednak z toho, že současný systém signalizace dopravní jež v dezolátním stavu je zastaralý a potřebujeme ho novelizovat a opravit. Ale s tím bude následovat i
celá řada dalších možností, jako je detekce průjezdu na červenou, měření intenzity dopravy, vážení vozidel, preference MHD a tak dále a mnohé další moduly. Takže si o to slibujeme, že město Hradec Králové bude v souladu s Smart City, tedy chytrými městy, integrovat veškeré tyto funkce ku prospěchu občanů. Tak inteligentní dopravní systém dnes je prakticky samozřejmostí v každém velkém městě na západ od nás. U nás se to postupně buduje a domnívám se, že v souvislosti s nedostavbou dálnice D11 a s ostatními stavbami, které v Hradci Králové bohužel ještě nebyly realizovány, tak dopravní systém, inteligentní dopravní systém, tedy řekněme mobilní značky, přenosné značky, svítivé značky, by měl v Hradci Králové být vybudován už dávno. Inteligentní dopravní systém. Díky našim předchůdcům má město Hradec Králové velmi dobře vyřešený základní dopravní skelet. My ho musíme ještě jenom dobudovat, aby nám dobře fungoval. To znamená dodělat severní a jižní tangentu, dodělat prostě prostupnosti a návaznosti na připojení na dálnici. Inteligentní řízení dopravy ve městě Hradec Králové přinese to, co je nejdůležitější, zvýšení bezpečnosti, zvýšení plynulosti a celkově zklidnění dopravy, protože bude možno tu dopravu řídit. A řízení dopravy znamená nižší emise, větší bezpečnost a lepší prostupnost. Nebudou lidi čekat ve frontách, nebudou naštvaní, ale budou se muset přizpůsobit tomu, jak ta doprava teče. Pokud se jedná o inteligentní dopravní systém, tak ten hlavní přínos si myslím spočívá v tom, že bude obnoven vlastně ta světelná dopravní signalizace a systém, který tady funguje už někdy od 80. let. A dneska je, dá se říct, asi na hranici životnosti, podle těch informací, co máme. Já sám mám zkušenost z naší rodiny, kdy tady došlo k dopravní nehodě vlivem toho, že skolabovaly semafory na křižovatce, myslím u Interšpáru nebo kde to bylo, takže jako jsou to velice nepříjemné zkušenosti s tím, takže určitě v tomhletom směru si myslím, že to je důležitá věc. Další takovou věcí, kterou tady řešíme často, tak jsou ty semafory pro cyklisty, které jsou matoucí a nebezpečné, takže všechny ty věci by měly být vlastně odstraněný tím novým dopravním systémem, takže tento dopravní systém by měl podle aktuální potřeby tu dopravu řídit, takže nebude to jenom v podstatě ty semafory, jak jsou dneska, ale jak jsem to pochopil, tak by to mělo být trošku inteligentní a reagovat tu na tu aktuální situaci. Takže v tomhle to vidíme ty přínosy. Na druhou stranu, co nás trošku děsí, tak je cena toho systému, která je zatím udávána kolem 250 milionů korun. Takže to se nám zdá jako astronomická částka a samozřejmě v tuhletu chvíli nemáme tak podrobné informace, abychom mohli posoudit to, jestli tam budou třeba potřeba všechny ty prvky toho systému za tu plnou cenu, nebo jestli třeba půjdou tady udělat nějaké úspory.